Rezidence primátora hostila vyhlášení 10. ročníku soutěže Ambassador Awards Evening. Ambasadory nazýváme významné vědce a lékaře, kteří působí v České republice a zasluhují se o to, aby do Prahy přiváděli významné mezinárodní kongresy a konference. Vyhlašujeme několik kategorií, můžeme jmenovat kongres roku do 500 účastníků. Cena za dlouhodobý přínos kongresovému průmyslu byla udělena Jiřímu Vlčkovi. Ten je jednou z předních osobností farmakoepidemiologie a klinické farmacie a zasadil se o pořádání celé řady vědeckých akcí. To ocenění mě překvapilo, protože nevnímám, že by jsme dělali něco speciálního. Prostě chceme sem pozvat odborníky z různých našich oborů, co vlastně děláme a vlastně tím pádem rozvíjet i tu naši vědu tady. My jsme měli dvě akce v kongresovém centru. A to je úžasná destinace. S tím výhledem na Hradčany a nebo potom se projít na Vyšehrad, to je něco, co prostě mnoho z těch našich hostů nezažilo nikdy a užívali si to. Na vyhlášení nechyběl ani primátor Zdeněk Hřib. Podle něj si Praha v kongresovém turismu vede dobře, ale stále je co zlepšovat. Já musím říct, že za městskou radu se budeme snažit, aby Praha byla městem pro turisty takové, které chceme sem přilákat. To znamená, aby jsme nebyli jenom městem levného piva, ale právě, aby jsme přilákali kongresovou turistiku. Jsou turisté, kteří tady zůstanou déle a utratí více. Kongresovou turistiku v Praze čeká zlatý věk. Nové sály na kongresové akce se totiž už staví u O2 Areny a brzy budou i u kongresového centra. Lukáš Kubat, Televize Praha.